Dovolte mi, jak se představil, jsem Petr Vichnár, pracuji v televizi a byl jsem pozván na přednášku nebo besedu, nebo jak bychom to nazvali. Byl jsem informován, že sem obvykle chodí tak asi 100 lidí, tak hold, dneska se nezadařilo, tak myslím, že i přesto nám tady společně bude dobře. A záleží jenom na vás hlavně, jestli budete mít zájem se na něco třeba pak ptát. Udělali bychom to tak, že bych začal takovou krátkou takovým představením své práce a potom, pokud byste měli nějaký dotazy, tak samozřejmě můžete. Tak, když si dovolíte, asi sednu, už jsem starší člověk. Začal bych takovou otázkou, jestli pak si troufnete odhadnout, v kterém roce pan Vichnár nastoupil do televize. Kdo to řekl? Jste mě teda zaskočil. Já jsem čekal nějaký za první republiky a vy jste to trefil úplně přesně. No, v roce 78, takže vlastně letos skončím 44. rok v České, tehdy, když jsem nastupoval, tak to byla Československá televize. Za tu dobu jsem zažil spoustu krásných věcí, například 15 olympiád, na kterých jsem byl akreditován, 16 mistrovství světa v hokeji, nepočítaně dalších, krasobruslení, házená, lyžování a tak dále. Takže v tom úvodu jsem si řekl, že bych vám tak nějak představil tu svoji práci, ale protože jsem říkal, že většinou ty výsledky naší práce vidíte na obrazovkách, tak budu vzpomínat spíš na takové věci, které se buď nepovedly, anebo přinesly úsměv na tváři, aby to nebylo takový škrobený. Začnu možná tím, že vlastně my sídlíme na Kavčích horách v takové té budově zpravodajství, tedy myslím sportovní redakci, společně s našimi kolegy zpravodajci. A tak možná začneme pohledem do kuchyně zpravodajců, co se všechno může stát v živém vysílání, protože my prakticky pořád vysíláme naživo a jakmile se tam jednou něco uděje, tak už se to nedá vzít zpátky. Takže poprosím o první ukázku, na které je kolega David Borek, ještě hodně mladý, teď už jako korespondent na Blízkém východě je zarostlý vousem a vypadá spíš jako terorista, ale... No, tak to je prostě situace, kdy maskérky a kostymérky zapomenou, že svítí červené světlo a pana Borka, který byl znám, že chodil neupravený do studia, tak prostě šli líčit a upravovat v době, kdy vysílal o Jásiru a Arafatovi. To se prostě stane, tohle se stalo normálně při odpoledním zpravodajství. Když už jsme u toho líčení, tak my musíme před každou zpravodajskou relací, protože vysíláme v přesném rozlišení v tom dnes už velmi výrazném rozlišení, tak musíme chodit do maskérny, tam nás patřičně upraví. Jednou jsem tam seděl před pořadem Branky body vteřiny a protože po nás šla nějaká politická debata, tak jsem se tam srazil s knížetem Schwarzenbergem. Tak jsme tak seděli vedle sebe na té židli, oba jsme tam tak dřímali a maskér tam teda pana Schwarzenberga upravoval a najednou se vedle mě ozvalo: no, upřímně řečeno, už jsem měl v pondělí večer na obličeji lepší štětku. Mluvil jsem o živém vysílání. To může být někdy pořádný adrenalin, nejen proto, že nikdy nevíte, co se v tom vysílání stane, ale problém jsou například takzvané kontaktní pořady. To jsou pořady, do kterých telefonují diváci, do kterých vstupují diváci. A to nikdy nevíte, co prostě se dovíte na druhé straně. Tak tady jedna ukázka. Další zprávu, pan Jasná, kdo to je a dobrý večer. Já se vám na to, že jste to moderátor, protože jste tam na to, že
osobně dokážu, máte vlastně, nebo máte jacové? No, tak to byl divák, který byl spíš horňák, než posluchač nějaké politické debaty. Mimochodem, tato dáma byla ještě nedávno přítelkyní bývalého ministra Zaorálka, takže víme už taky, že ministr Zaorálek je horňák. Víte, ono v tom studiu se může stát ledacos. Například můžete dostat záchvat kašle nebo hysterický záchvat smíchu. I to jsem zažil, ne tedy na vlastní kůži, ale u kolegy. A taky někdy se stane, že řeknete úplně něco jiného, než byste chtěli říct. Ta následující ukázka bude sice ne ze studia, ale z terénu, což je ještě někdy horší, protože když stojíte někde na ulici a děláte takzvaný stand-up, že jo, znáte všichni stand-up, co to je, tak se může stát, že se vám povede něco takového jako jedné mladé kolegyni při pohřbu herce Luďka Munzara. Asi víte, kdo to byl Luděk Munzar, to byl vynikající český herec, divadelní, filmový a televizní, který zemřel v roce 2019. A když probíhala trizna v Národním divadle, tak jedna mladá kolegyňka, která byla čerstvě v televizi, tak se postavila před Národní divadlo a pravila toto. Jenom ještě předesílám, že Luděk Munzar byl vášnivý letec amatérský, takže hodně lítal na různých letadílkách. Takže toto prohlásila moje kolegyňka. V 10.50 Želatina v Národním divadle No a hned samozřejmě naši spoluobčané udělali tuto krásnou fotomontáž, jak letí rakev nad Národním divadlem. No samozřejmě šlo o to, že nad Národním divadlem mělo přiletět letadlo. Pravděpodobně proto, že Luděk Munzar měl rád letadla. Takže to se pak už nedá vzít zpátky a jde to s váma dlouhá léta, takovéto různé krásné vejšplechty. Jsou samozřejmě daleko horší. Já jsem jednou při hokeji řekl, že kouč Výborný ještě na poslední minutu vysral ze střídečky čerstvé síly. To už potom s tím neuděláte nic. Mluvili jsme o kostymérkách, o tom, že nám vždycky, že musíme být perfektně upravení. Chodíme ve střižených oblecích na míru a tak dále. No, teď se podíváme na kolegu Zárubu, který dělal stand-up na hokeji, kde samozřejmě žádné kostymérky nejsou. A to byla chyba, protože Zárubovi se stala následující záležitost. Sledujte ve výřezu kolegu Pospíšila, jakou z toho má radost. Mně se na tom nejvíc líbila ta škodolibá radost kolegy Pospíšila, který v pražském studiu, to byl výřez, že z toho měl takovouhle krásnou radost. Samozřejmě tohle to nebylo ve vysílání, to bylo překryto nějakým hokejem, takže to byla spíš taková naše malá radost v režii a pak se z toho udělal takovýhle kompilát. Našimi velkými nepřáteli jsou brepty, neboli přeřeky. Už jsem jeden řekl, ten byl teda hodně tvrdý. Já tady mám vybráno samozřejmě za těch více než 40 let spoustu přeřeků, tak na začátek možná pár ukázek. Květa Jerjová se stala královnou bílé stoky. Duklavská jihla už je zase prvolihový celek. Naše mužstvo si odneslo skalpel svých soupeřů. No, a tak dále, a tak dále. Horší je samozřejmě, když jdete do studia a přiběhnete tam v poslední chvíli,
a už nemůžete popadnout dech, jako se dostalo kolegovi Jakubu Bažantovi. No, abych to vysvětlil, my máme redakci ve druhém patře, zatímco studio tehdy bylo v suterénu, čili Jakub Bažant běžel 4 patra, a to proto, že si neuvědomil, že v neděli zpravodajství o něco dřív. No a tak mu zavolali za minutu, jdeš do vysílání, tak on běžel 4 patra, dosedl a rozsvítila se červená. No a to samozřejmě chvilku trvalo, než se vydejchal, a takhle to dopadlo. Mimochodem, tam jste viděli, to byly starý záběry, takových 30 let, že ještě si Jakub všechno četl sám, teď už máme ty příspěvky obrazové nahrané dopředu. A navíc používáme teď, a to je velká vymoženost, takzvané čtecí zařízení. To znamená, že vlastně ten text moderátorský se nám promítá do objektivu kamery, takže vypadáme hrozně chytrý, že všechno říkáme z patra, ale to není pravda. Musí se to trošku člověk učit, protože jsou tam přibližně 4 řádky a na každý řádek se vejde tak slovo a půl, takže se to neustále musí posouvat. My jsme donedávna byli bohatá televize, takže nám to posouvají kolegové. V některých méně bohatých televizích si to posouvají ti moderátoři sami. Mají takový šlapadlo a tím si to posouvají, takže někdy si to posouvají rychle a pak to nestačí číst. No a někdy to vypadne uprostřed slova. A to je samozřejmě nepříjemný, protože chytat niť, když to neříkáte z patra, ale čtete, je velmi složité. Teď se podíváme na ukázku, kdy moderátor byl překvapen vlastně tím, co vidí na monitoru před sebou. Mladý kolega Jan Smetana. No, ostatně podívejte se. Tak se nám to nějak seklo, tak to zkusíme znova, třeba to půjde. Přestalo nám to fungovat. Tak jestli to takhle bude do konce, tak to můžeme rovnou ukončit. Ne, tak Smeťovi se stalo to, že se tak zadíval, podívejte se, takhle se koukal na to a byl z toho celý překvapený. Takže v obraze byl vidět jeho údiv. Teď se zase v obraz, tak je to bezva. Já říkám furt, že technika nás jednou doběhne a už nebude mít šanci vůbec. Mně se jednou takhle při vysílání, my máme vlastně to zpravodajství v takovém systému, který se jmenuje Octopus v Chobotnice, do toho se vlastně vkládají všechny ty příspěvky a píšou se tam všechny ty moderátorské texty, a jednou do toho někdo omylem vnikl a úplně všechny ty příspěvky přeházel, takže já jsem vysílal UVC fotbal a oni tam šli šachy, jo, a tak, no a celý to bylo
velmi popletený, tak jsem se teda hodně spotil, ale naštěstí se to podařilo jaksi vychytat. To bylo v začátcích toho nového systému. Vlastně od roku 2013 vysíláme z nového polovirtuálního studia a pochopitelně ta technika je stále složitější, takže zatímco, když jsem začínal, tak se příspěvky natáčely na film a pak se vyvolávaly a celý ten proces trval několik hodin, tak teď v době počítačů a internetu už jsme schopni vysílat záběry z hokeje, já nevím, 5-10 minut poté, co ten zápas skončí, takže se to všechno velmi, řekl bych, zmodernizovalo s těmi všemi technickými vymoženostmi. Na druhou stranu pochopitelně se může stát, že dojde k takovýmhle výpadkům. Tak to zkusíme, aby jsme viděli, jak se Směťa divil tomu, co viděl na vlastní oči. No. Tak to byl můj sympatický kolega Jan Smetana, který to asi viděl poprvé v životě, ten skok. Ono někdy kolegové ani si nestihnou to prohlídnout. Mimochodem příprava toho našeho zpravodajského pořadu Branky body vteřiny vlastně trvá od dopoledne, kdy se rozjíždějí štáby na natáčení různých příspěvků. To je jedna ta suma toho, co pak vysíláme, to ostatní přebíráme z mezinárodní sítě, kdy nám zase ostatní televize posílají, já nevím, fotbaly, hokeje, všechno možné, co se děje v zahraničí. No a pak se to skládá jako taková skládačka celý odpoledne a pak je z toho ten zpravodajský pořad. Mimochodem, Branky body vteřiny, to je značka, která trvá od roku 1956, je to nejstarší a jediný nikdy nepřerušený zpravodajský pořad v televizi. Ale až do roku 1993 se vysílal pouze v sobotu a v neděli. Až potom jsme po zpravodajské relaci Události si prosadili delší vysílání než nějaké 2-3 minuty, kde to tenkrát ještě bylo kolem 80. 90. let. Takže tehdy jsme si prosadili, že budeme mít sportovní rubriku v 8 hodin nebo ve 20 hodin, tak 8-10 minut a nazvali jsme ji Branky body vteřiny, což byla tahle ta tradiční značka a od té doby tedy vysíláme tyhle ty 8-10 minutové pořady Branky body vteřiny každý den. No, tak to jsme byli u moderování a teď další taková naše disciplína, to jsou rozhovory se sportovci. Sportovci jsou samozřejmě tak jako všichni lidé různého těsta, někteří více mluvní, někteří méně. Tak na úvod si můžeme některé jejich reakce pustit. Nejsou to rozhovory úplně čerstvé, je to už řekněme 10-15 let staré. Ono se to samozřejmě vyvíjí, dneska už jsou ty sportovci daleko lepší v těch rozhovorech, ale pamatuju si, kdy sportovci odpovídali jedním slovem a to bylo buď ano nebo ne a to potom s ním dělat rozhovor bylo velmi složité. Tak pár ukázek. Co to, měl jsem to kolem díry, než jsem si stříknul, co to je za sport? Požární sport? No tak pak jo teda, no, pak jo. Jsou ovšem borci, kteří se, budem pouštět, no. Odchází mi promítač, to nevím, co si počnu. Já si pamatuju samozřejmě doby, kdy opravdu byli ti sportovci velmi neochotní, dokonce nám utíkali zadními vchody a východy, aby s námi nemuseli dělat rozhovor. Možná si vzpomenete, no vy asi ne, vy jste mladí většinou,
na hokejisty, jako byl Beránek, Dopita, ty prostě před náma utíkali. Dokonce i Jarda Jágr, ten nerad dělal rozhovory, Růžička, když jsem u hokejistů. Ale byl taky skokan na lyžích, nějaký takový hodně mladý, a ten opravdu odpovídal jenom ano, nebo ne, a nebo nevím. A to, když jste s ním dělali desetiminutový rozhovor, tak to byla docela dřina. Jsou ovšem borci, kteří se nesmazatelně zapsali do historie, a jasnou jedničkou mezi nimi je dálkový běžec Standa Řezáč, který ukázal svoji jedinečnou slovní zásobu, pohotovost a odvahu při interview v několika cizích jazycích. Ne, předtím byl ještě Řezáč. Nemáme tam předtím Řezáče? No dobře, tak se nám to tam nějak popletlo. Tak tohle je ukázka rozhovoru se zahraničním sportovcem. I to může být problém. Konec konců to je bývalá kolegyně Ješková, která už v televizi nepracuje a vybruslila z toho docela dobře, ale Petri Kontiola, finský hráč, po prohrané třetině s Kanadou byl velmi stručný. Tak, to byl Petri Kontiola. Teď si myslím, že tam budu mít kolegu Budku, který dělal rozhovor na cyklokrosu. A to je zase další věc, když na někoho mluvíte anglicky a on anglicky neumí. No, tak já už jsem říkal, že za tu dobu, co pracuji v televizi, se technika velice změnila. Jak už jsem říkal, když jsem začínal, tak jsme naše zpravodajské pořady nebo zpravodajské příspěvky točili na filmový pás a neexistoval záznam. Takže z 80., 70. a začátku 90. let vlastně nemáme žádné záznamy, protože nebylo na co točit, pokud se to netočilo samozřejmě na film. Na konci 80. let už nastal ten boom těch magnetických záznamů. To byl takový obrovský kotouček, ze kterých se potom velmi složitě dostávaly ty věci, které jsme potřebovali. No a dnes je to samozřejmě všechno úplně jiné. Mezi takové velké vymoženosti patří i elektronická tuška, kterou jistě znáte z hokejových přenosů, zejména z těch studijních příspěvků. Tady je jedna ukázka, kdy si jeden kolega všímá něčeho úplně jiného než taktických manévrů na ledě. Aha, tak pozor. To je konečně, ono se nám to nějak přeházelo. Tady je ten nešťastný Řezáč, který odpovídal, když vyhrál nějaký dálkový běh v cizím jazyce na otázky redaktorů. Today,
No, ale zůstal happy, že jo? A byl statečný, jako na těch lyžích. Doufám, že studujete cizí jazyky, já myslím, že to bez toho nejde. Takže jste mu rozuměli dobře. Fajn. Tak teď se podíváme, máme to nějaký přeházený, jestli tam máme tu elektronickou tušku a kolegu Antoše, který se pokoušel... A, výborně. Vidíte, co se všechno dá na elektronické tušce ukázat. No, tak a teď bych se chtěl dostat k naší nejprestižnější disciplíně, a to je komentování přímých sportovních přenosů, což vždycky byl takový vrchol naší práce. A jak už jsem říkal v úvodu, v drtivé většině je to živé vysílání, takže co jednou řeknete, to platí a už se to nedá vzít zpátky. A tady samozřejmě je spousta hlášek, které v průběhu let vznikly. Ono, když to začínalo v těch 50. letech, tak to byly většinou lidi, kteří přišli buď z rádia do té televize a učili se to. To byla vlastně nová profese, to sportovní komentátorství. A bylo to jiné než v rádiu, protože v rádiu popisujete něco, co posluchači nevidí, takže jim musíte popsat, co se děje, kdežto v té televizi to vidí, takže tam jde spíš o to glosovat a přidávat nějaké zajímavé informace. No a někdy to dělali lidi, kteří skutečně s tím sportem neměli moc co dočinění a moc mu nerozuměli. Vzpomíná se na jednoho kolegu, který dostal za úkol komentovat vodní pólo. A nějak se asi moc nepřipravil, protože zahájil své komentování slovy: do vody nám naskákali borci v bílých čepičkách, to jsou Maďaři, teď už vidíme i borce v červených čepičkách, to jsou naši, a teď už jenom čekáme na rozhodčího, až skočí za nimi a zahájí zápas. No a přišel rozhodčí celý v bílém, s těmi praporky hodil míč. Kolega se chvilku zamyslel a pak povídá: přátelé, změna, rozhodčí se dnes rozhodl pískat utkání ze břehu. A ten týž muž, to byl pán z jednoho malého města, který tam vždycky v neděli dělal speakera na fotbale, tak asi ho vybrali, protože měl tohle ten předpoklad. Podotýkám, bylo to v 50. letech minulého století, takže televize byla úplně v plenkách. Tak komentoval nějaký plavání v Brně a říká: tady v Brně, v hale, v bazénu je špatná akustika, musím si sundat sako. No, ale dneska samozřejmě už máme vynikající komentátory, odborníky na jednotlivé sporty. Myslím si, že jeden z nich z nejlepších z té mladší generace, Tomáš Jílek, a jeho komentování Tour de France si myslím, že je naprosto špičkové. Pokud jste to v létě zaznamenali, to jsou dlouhé 5-6 hodinové přenosy, kdy jednak sledujete, jak vypadá ta vrcholová cyklistika, a jednak je to vlastně taková návštěva Francie a přilehlých zemí, kdy díky dronům a různým dalším technickým vymoženostem si můžete tuto krásnou zemi prohlédnout. A Tomáš to dělá výborně. Tady je jedna taková trošku úsměvná ukázka, o čem se taky se svými kolegy cyklisty baví při takové jedné dlouhé etapě. Pane, když jsme na
No prostě hoši, když už nevědí, tak si z toho dělají srandu, ale to je, já myslím, dobře, protože ono, když sedíte 6 hodin někde ve studiu, ani si nemůžete odběhnout na záchod, tak je to docela drsný. To kolega Svačina někde vykládal, myslím, u Karla Šípa, jak to řeší, když je 6-hodinový tenis a jemu se chce na záchod, tak má takovou petláhev ustříhnutou a tam prostě to provádí. No. Podrobnosti teda nevysvětlil, ale pravděpodobně to své stanoviště komentátorské má proto nějak přizpůsobené. Byl výborný komentátor Robert Bakalář na cyklistiku, možná starší ročníky na něj vzpomínají. Ten prakticky přímo po jedné Tour de France odešel do cyklistického nebe, protože onemocněl rakovinou, ale ještě poslední tu Tour odkomentoval a ten měl taky nádherný hlášky. Já jsem si vybral dvě nejrostomilejší. Robert jednou při Tour de France říkal, první jezdec na prémii získal 300 eur a 3 body, ti ostatní získali body taky, ale zůstali chudí. To je přeci krásný, že jo. A nebo říkal, José Ruano je drobný cyklista, 48 kg, 152 cm. Ten by mohl hrát loutkovém divadle. No to jsou roztomilé věci, které si myslím, že stojí za zaznamenání. Jinak v současnosti máme další velké osobnosti, jako například Robert Záruba nebo Jaromír Bosák. Bosákovy hlášky jsou taky velmi známé, například Baroš v reprezentaci i jako žena nedá a nedá. A pak ještě, a on to má všechno teda na jedno téma, Raul umí skórovat z každé pozice, dokazuje to jednak jeho 1,70 gólů, jednak to, že má 5 dětí. Když už jsme u fotbalu, my samozřejmě se snažíme neustále zlepšovat to naše vysílání a tak jsme před lety zavedli studia, která rámují ty sportovní přenosy. No a když už jsme udělali studia, tak jsme chtěli být těm sportovcům co nejblíž, takže se dělala studia přímo na stadionech a dělají. Teď už se zase nebudou dělat, protože na to nejsou peníze. No a tak se můžeme podívat na jednu historku ze studia na fotbalovém stadionu v Plzni. No, já si vzpomínám, že jednou jsem komentoval Velkou Pardubickou, my jsme to komentovali tenkrát z takové rozhodcovské věže, která byla úplně nahoře v těch Pardubicích a tam byla šílená zima. My jsme začínali ten přenos 10 hodin a tam bylo asi 2 stupně nad nulou otevřený okna, protože tam byly nastrkané ty různé dráty. A moje žena tenkrát, jí to bylo hrozně líto, tak další rok, když jsme tam byli, tak přivezla takovou tu etaviru, jo, takový ten ohřejvač, přesně takový, jako byl tady. A když jsme si tam sedli s Markem Svačinou, tak ona tu etaviru tam strčila do jedno, tam byl takový ten jezevčík, jak se do toho strkají jednotlivý ty zásuvky, tam byla jedna volná zásuvka, tak do toho strčila tu etaviru a pustila ji, jo. A v tom momentě odbouchla všechny přenosové vozy, protože oni to mají, ty technici, spočítaný na opravdu jednotlivý ty ampéry, nebo co to mají. No a ta etavera jim v tom udělala úplný zmatek, takže 10 minut se nevysílalo, než se to všechno podařilo nahodit. Moje choť teda si vysloužila velkou, naštěstí tam mají všichni rádi, tak jí to odpustili. Když jsme u toho komentování, nemohu nevzpomenout na klasiky.
komentátorského řemesla. Mým prvním šéfredaktorem byl legendární Karel Mikiska. Vám už to nic neříká, vám mladým, ale starším jistě ano. To byl vlastně muž, který byl u začátku sportovní redakce. Přišel z rády a měl takový krásný baritón a vlastně, jak si zahájil tu éru vysílání krasobruslení, on takovým tím svým melodickým hlasem tenkrát v 50. 60. letech okouzlil diváky tím, jak glosoval krasobruslení. Známé jsou jeho flitry, že jo, že vlastně oblečení poseté flitry. A tenhle ten Karel Mikiska má některé nezapomenutelné hlášky, jako například, on taky mimo jiné komentoval atletiku a říkal, v běhu na 1500 metrů vepředu je skupinka, ve které není ani jeden Evropan, vede Portugalec Silva. A nejkrásnější jeho brept je ze slavnostního zahájení olympijských her v Sapporu. Mimochodem, slavnostní zahájení olympijských her, to je taková zvláštní disciplína, dělal jsem to asi 8krát ve své kariéře. To trvá většinou 5-6 hodin a je to úplně něco jiného než komentování sportovního přenosu a musíte se na to pečlivě připravit, že každá ta země se tam chce prezentovat svoji kulturu a své reálie a tak dále. No a v tom Sapporu to bylo samý sumo a judo a tak dále. No a v jednu chvíli 5000 dětí mělo nastoupit na plochu stadionu. Každé dítě drželo v ruce balónek s nápisem Mír a byla tam taková ta holubice, že jo. Napokyn měli děti vypustit balónky, 5000 balónků ve vzduchu a velký halo. No samozřejmě znáte děti, tak některé ty děti vypustili ty balónky dřív a Karel prohlásil, že některým dětem unikají větry do balónku dřív, než káže protokol. No. No a já jsem samozřejmě zažil i tu federální éru, kdy jsme ještě pracovali se Slováky. A to bylo zajímavé, protože jak byla federace, tak my, když jsme komentovali buď mezinárodní utkání, zápasy hokej ve fotbalu, kde hráli Češi proti Slovákům, český kluby proti slovenským, tak to museli komentovat, aby to bylo federálně vyvážený Čech a Slovák. Takže jsme se střídali třeba v hokeji, ve třetině prvních 10 minut komentoval Čech, druhý 10 Slovák. Takže my jsme s těma Slovákama se hodně napracovali. No a takovým nejslavnějším slovenským komentátorem byl Karol Polák, možná to jméno vám něco říká. Muž s nádherným hlasem, muž, který byl vždycky perfektně připravený. Já jsem s ním odkomentoval spoustu krasobruslařských přenosů, on měl vždycky perfektní přípravu. A k tomu krasobruslení recitoval, měl takový prostě zajímavý věci kolem toho. A ten taky proslul různými krásnými hláškami. Třeba prohlásil, teraz na těhelnom poli je taká hmla, že aj vtáci chodí a pešo. Rozumíte slovensky, jo? To je prostě. No a jeho nejslavnější hláška, asi ji znáte, týká se německého sprintera, který měl krásný jméno, jmenoval se Manfred Kokot. Ono se teda psalo Cocot, no ale četlo se to Kokot. A to byl evropský rekordman a jednou taky porazil naše sprintéry asi o 5 metrů a Karol Polák prohlásil, a kde jsou naši sprintéry, bodaj bysme mali taky takých kokotů. No, velkými problémy jsou taky jména. Ono, když komentujete, tak někdy se vám tam pletou Číňani, Japonci, copak Japonci to ještě jde, to se dá skloňovat, přechylovat, ale u Číňanů je to pokaždý nějak jinak, nebo u Korejců a tak dále. Ale evropský jména jsou složitý. Měli jsme jednoho kolegu, byl sovětský brankář někdy v 60. letech, když Sověti začali s hokejem, a ten se jmenoval Mkrtičevič Mkrtčan. No a my vždycky před přenosem si čteme ty jména a ten kolega si to čet a teď jo, a teď mu to nešlo, tak to zavřel tu přípravu a říká, tak a ten si u mě nezahraje.
Takže to bylo pořád sovětský brankář, ochránce sovětské svatyně a blablabla. Bla, bla. No naštěstí Mkrtčan dostal v první třetině 3 góly a pak už byl vystřídaný, takže ho nemuseli jmenovat. Já jsem mluvil na začátku o tom trenéru Výborným, který vysral na led čerstvé síly. Tohle jsou samozřejmě šílené věci, co se někdy stane, ale někdy opravdu ty naše komentátorské výkony, tam to řeknete, ani nevíte, jaká ta souvislost je. My tady máme jednu ukázku, schválně se podívejte, to vypadá nevinně, ale může se to prostě vysvětlit i jinak. No. No, tak vidíte, začali jste se smát, protože najednou to má úplně jiný smysl. Já si vzpomínám, jednou jsem komentoval hokej s kolegou Pavlem Richterem a něco jsem řekl a on najednou sebou praštil na zem a začal se smát. Říkám, co blbneš? A on říká, víš, co si řekl? To bylo v době, kdy za Spartu hrál Petr Nedvěd, slavný hokejista, že jo? Který teďka dělal manažera dodenávna národnímu týmu. A taky tam hrál František Ptáček. A já jsem řekl, že Nedvěd vysunul Ptáčka do středního pásma. No normálně je to přeci jasný, prostě mu přihrál. No ale řekl jsem to trošku... Nebo když už jsme vzpomínali na ty federální časy, tak kolega Ivan Niňaj, jednou jsme spolu komentovali hokej a teď on měl slovo a vystřelil někdo a on zral gól, gól. A teď se hrálo dál. On se tak zarazil a pak vydá priateli a tak nie je to gól, prepáč, že jsem se tak vzrušil, ale už jsem ho tam viděl. To je pak po hokeji, že jo. Mám tady jednu ukázku, to je taky roztomilá, když už jsme u tohohle tématu. A tam prohlásil jeden kolega, nejslušnější člověk v redakci, toto. Jenom připomínám, že mluvil o francouzském tenistovi, který se jmenuje Benoît Paire. Co s tím můžete dělat? Jo? To už je potom... To je konec. Jsou ovšem takzvané brepty smrti. V 60. letech komentoval fotbal jistý Václav Svoboda, klasik, jeden z klasiků našeho komentátorského rozhlasového nebe. A za Slávy hrál vynikající střelec, který se jmenoval Píša. No a takový ty zlomyslní kolegové chodili za Vencou Svobodou, říkali Venco, ta člověče, před derby Sparta Slávie, že jo, přenos, tenkrát se vysílali celý zápasy. Říkali Venco, to je blbý jméno, že jo, to stačí jedno písmenko a seš průšvih. On říkal, to mně se nemůže stát. Běžela 8. minuta a z éteru se ozvalo, přátelé, u Míše je Píča, promiňte, u Píče je Míša. A bylo po přenosu a lidi si nepamatovali, kolik to skončilo, ale kdo je u Míše? No ale abychom nekončili moji přednášku jaksi na toto téma, tak bych to chtěl shrnout tím, že jsem tedy za svou kariéru odkomentoval hodně přes 2000 přenosů a když jsem končil 30 let komentování hokeje a vůbec mého pohybu kolem hokeje, tak mi v roce 1985, kdy bylo mistrovství světa v Praze, kolegové udělali takové překvapení jako na rozloučenou, použili přitom jednoho výroku, kdy jsme v roce 1996 vyhráli mistrovství světa ve Vídni, a Martin Procházka, slavný hokejista, dal Kanaďanům vítězný gól ve finále mistrovství světa. A já jsem tehdy řval, jak se řve, že jo, když je takovýhle důležitý gól.
A pak mě prostě vypadlo, země vypadlo, dotkli jsme se hokejového nebe. My jsme po 11 letech získali titul mistrů světa. No a kolegové použili tenhle ten výrok, a protože maskoty toho mistrovství světa v roce 2015 v Praze byli králíci z klobouku, a možná si vzpomínáte, že v přestávkách byly různý a takový jako animované věci a na ledě tam různě bruslili králíci oba, tak speciálně pro mě na rozloučelo udělali následující takový klip, který jenom pro mě namluvil Pepa Dvořák, což mě tehdy velmi dojalo. No a to se vysílalo, jedno oko nezůstalo suchý. Tak jo, tak já bych myslel, že bych už mohl přestat mluvit, a jestli máte nějaké dotazy, než se rozloučíme, tak zajímá vás něco z televizního zákulisí. Výborně, ten pán vypadá sportovně. Jak jsem se k tomu dostal? No, tak já jsem studoval Fakultu tělesné výchovy a sportu. Tehdy to byl učitelský obor čeština tělocvik. Chtěl jsem učit dětičky skákat přes kozu a zároveň jim vykládat o literatuře české i světové. A v době, kdy jsem, to se studovalo na dvou fakultách, na FTVS, tehdy ještě na Újezdě v Praze, a na filozofický, tam jsem studoval samozřejmě tělocvik, a češtinu jsem studoval na filozofické fakultě. No a na té tělocvikářské fakultě jsme měli takovou nástěnku v tom tyršáku, kde si navzájem studenti nabízeli lyže a brusle, tak jak byly ty různý kurzy, a oni už to potřebovali nebo nepotřebovali. A jednou na té nástěnce bylo, že tehdejší hlavní redakce tělovýchovy a motorismu Československé televize schání nové adepty na komentátorské řemeslo. Já už jsem na té vysoké škole začal inklinovat novinařině, vedl jsem tam, nebo psal jsem vlastně sám fakultní časopis, a tak mě to jako zajímalo. Tak jsem se přihlásil, oni udělali konkurs, no ale protože jsem byl ve třeťáku, tak jsem nemohl tam nastoupit, tak jsem začal externě spolupracovat s tou redakcí. Právě jsem jezdil, natáčel jsem takový ty šoty, kdy prostě jedete na fotbal, natočíte fotbal a pak to zpracujete, namluvíte. Tehdy se to ještě nenamlouvalo, vlastně napsal se text a mluvil to pak někdo jiný. No a tak jsem přičichl k té práci, a pak, když jsem skončil v roce 1978, když jsem promoval, tak jsem tam nastoupil, no a vlastně jsem tam doteď. No. Tam jsem nastoupil v srpnu 1978, pak jsem ještě teda na rok musel na vojnu, tenkrát ještě jsme museli rok, já jsem jezdil rok s tankem, a pak hod, když jsem se vrátil z vojny, tak jsem tam začal pracovat a nikdy jsem to neopustil, protože je to tak zajímavá a prýma práce, neustále něco novýho. Když jsem mluvil o těch kolezích ze zpravodajství, tak to bych teda 40 let nevydržel dělat, protože to je otrava, že jo? Zvlášť v poslední dobou asi. No ale ten sport je tak košatej a tak příjemný a tak pořád jiný, i když se taky vyvíjí, a už to není, co to bývalo. Já si pamatuju, že jsem byl na své první olympiádě, to bylo v roce 1988 v Calgary, zimní olympiáda, nádherná. Tak jsme dostali takovou tu akreditaci a na ní jsme se dostali prakticky všude, na každý sportoviště, kamkoliv. Nikde žádný rámy, nikde žádný kontroly, prostě. Olympiáda byla otevřená všem. Dneska máte všude málem vás rentgenujou a tak dále, protože prostě jsem ten svět tak divně jako vyvinul. No. Ale jinak je to pořád spojený se sportem a ten sport je zajímavý a pořád se někam vyvíjí, když už ty hranice jsou mnohdy málem překonaný, takže proto jsem u toho vydržel. Tak dostal jsem se k tomu vlastně tak trochu náhodou, ale pak mě trvalo velmi dlouho, než jsem se jaksi
to nebylo jako dnes, že tam přijde nějaký nový adept a za měsíc už chce na olympiádu. Já jsem si to musel vlastně 10 let vyčekat, než jsem vyjel na první olympiádu. A ze začátku jsem tam samozřejmě zvedal telefony a učil jsem se to. Vzpomínám si, když jsem poprvé moderoval něco, tak to bylo takzvané sportovní odpoledne. A to se dělalo, víte asi, jak vypadá Kavčí hory, tam je ta výšková budova, která má 6 pater. A úplně z posledního patra tam bylo studio a tam, bo tam teď se vysílalo takzvané sportovní odpoledne. Tam seděl redaktor a ten vždycky mezi jednotlivými přenosy něco řekl. Bylo to tehdy v těch 70. letech minulého století velmi jednoduché. Přečet pár zpráv z četky ze sportu a pak běžel přenos a pak zase on se tam objevil. No já, když jsem tam šel poprvé, tak jsem vůbec nevěděl, která bije. Oni mi řekli, hele, tady se posaď na tu židli, proti tobě je kamera a tady, tam bylo asi 10 monitorů, na všech jsem se viděl a oni říkali, hele, tady všude svítí červené světlo a až zhasne a znova se rozsvítí, tak seš ve obraze a ty začni mluvit. Tak já tam seděl, mělo to začít ve 2 odpoledne a teď najednou tam byla taková skliněná stěna a za tou skliněnou stěnou byla režie. A tam seděl režisér a teď já jsem se otočil, vidím, že kameramani na mě nějak gestikulují, tak jsem se otočil a tam byl ten režisér a ten visel takhle na tom skle a řval na mě něco, já to neslyšel. Tak jsem chvilku váhal, říkal jsem si, že by už to bylo. Tak jsem pro jistotu přečet to první studio a pak jsem se dověděl, že jsem 30 vteřin seděl v obraze a nic jsem nedělal, jo. Že prostě oni nestihli zhasnout to červené světlo a zase ho rozsvítit. No a já jsem nevěděl, že na jednom z těch monitorů, který je takzvaný, který ukazuje to vysílání, takže tam mezi tím proběhla nějaká znělka nebo co. No a teď si představte, že si sednete odpoledne k televizi, že jo. Teď tam je znělka sportovní odpoledne a teď se rozsvítí studio, tam sedí nějaký neznámý mladý člověk, sedí a kouká na vás. On sedí a nic neříká. Pak se otočí takhle na stranu, jako vykulí oči, jo, pak se zase... To a po té půl minutě teda vám řekne dobrý den a tak. No. Takže takhle já jsem začal. Hodili to na mě samozřejmě, na mou neskušenost. Všechno to je samozřejmě velký adrenalin. Do dneška živý vysílání, když jdu do studia, tak je určitá, nechci říct nervozita, ale nikdy nevíte, co se může stát. Že něco přestane fungovat, jako jsem říkal, vypadne vám to čtecí zařízení nebo se vám nerozběhne nějaký příspěvek. Takže vždycky musíte být na pozoru se mít, no, ale na druhou stranu zase to je, ten adrenalin nás možná baví, že jo. No, a ty přímý přenosy, to je prostě nádhera, bejt u něčeho. Já jsem zažil několik titulů mistrů světa v hokeji, zažil jsem Nagano, že jo, slavný. Letěl jsem tím speciálním letadlem z Nagana z hokejisty, který pak musel do čistírny, no. To byl úžasný zážitek. Ale nesmí se o tom povídat moc, protože hokejisti teda to neradě slyšej. No, tak ty zážitky jsou úžasné. Samozřejmě v tom byla spousta práce, jsou to desítky, stovky hodin přípravy. My, když jsme začínali, tak vlastně nebyly žádné informační zdroje. Internet, že o tom jsme si mohli jenom nechat zdát, byla Československá tisková kancelář, kde jste měli nějaké informace o sportu a jinak nic, takže no, jsme si přečetli Rudý právo, že tak tam nic nebylo. Takže my jsme museli chodit za těmi sportovci a povídat si s nimi daleko víc, než to dělají teď kolegové. No a pak samozřejmě, když jsme někam náhodou jeli nebo někdo přijel k nám, tak jsme si vyměňovali informace s těmi kolegy nebo nám posílali ze zahraniční různý sportovní ročenky a takhle jsme vlastně získávali informace. Výhoda zase byla, že to publikum, ty diváci televizní, taky toho moc o tom sportu nevěděli. Dneska, že jo, díky internetu víte o tom sportu víc než my. Takže není jednoduchý se na to připravit, abychom vám něco řekli zajímavého ještě o tom. Takže má to výhody i nevýhody. Ale pořád je to prostě velmi zajímavá a pestrá práce. To jsem se teda od těch začátků dostal daleko. Že? Tak prosím, jestli nějaký další dotaz.
Určitě. Já do dneška vlastně těžím z toho, že když jsem začínal, tak jsem 5 let chodil k paní Vondrovicový, zdravím ji do nebe. To byla paní, která učila léta jevištní řeč na Damu. A pak si rozšířila to své portfolio ještě o redaktory televizní a rozhlasové. A učila je správné artikulaci a tak dále. A ta paní mě vlastně naučila to vlastní řemeslo, protože ono je jedna věc vědět a být vzdělaný v tom sportu a tak dále, ale druhá věc je to prodat. Tak jak si to řemeslo mluvení je stejně důležitý jako ta fakta, která říkáte. A to se nikde neučí na těch novinářských fakultách. Možná dneska už nějaký semináře k tomu jsou, ale tenkrát samozřejmě a zvlášť já na fakultě tělesné výchovy. Byť jsme měli být učitelé a vlastně by nás taky měli vzdělávat to mluvení, ale to tenkrát nic takového neexistovalo, žádný takový seminář nebyl a pokud vím, tak dnes není. Takže vlastně v tomhle ohledu jsme všichni byli samouci. A ta paní Vondrovicová mě vlastně naučila se rozmluvit. Jako se zpěváci musí rozespívat, aby všechno fungovalo v tom krku a v těch všech orgánech, které rozeznívají ten náš hlas, tak ta paní profesorka mě učila. A to je zajímavý, já jsem měl takový sešit popsaný, to se hodně dobře dělá třeba přes lidovou poezii, protože tam jsou různý zvuky, souhlásek, samohlásek, nebo takový ty jazykolemy, to jsou takový ty klasický, že jo, skrč, strč, prs, skrk a tak dále. To já teda nepoužívám, ale jsou jiný. A vždycky každý to cvičení je na určitou partii toho mluvení, sykavky a tak dále. Takže před každým vysíláním si jako takový tichý, nebo spíš hlučný blázen přečítám takový různý cvičení, abych si rozmluvil to, jak říkají Němci, šprechmašinu. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, že každý nováček by měl projít nějakým takovýmhle školením, protože teprve tam zjistíte, jak posadit ten hlas, jak se opřít o tu bránici, když třeba mluvíte dlouho, abyste si ten hlas zbytečně jako neopotřebovávali. Jaké jsou zákonitosti mluvení, že se dávají důrazy na předložku, že se říká na hřišti a ne na hřišti, jo, a tak dále, že věta začíná, česká věta začíná nahoře a jde do tečky, na rozdíl od jiných řečí, kdy je to taková vlnovka a tak dále a tak dále. Možná si všimnete, když slyšíte naše zpravodajství a někteří mladí kolegové to namlouvají, že někdy to tak jako drhne, že to tak jako není úplně profesionální. To jsou prostě lidi, kteří ještě nemají tu, nejsou takový profesionálové, aby to mohli dělat. No, dělají to. No. Nebo nedej bože, mají nějakou řečovou vadu, což by teda v té televizi a v rádiu být neměla. No, dřív se na to hledělo víc, teď už tolik ne, ale pořád si myslím, že třeba ta naše televize je profesionální hodně. Takže ano, musí se na to mluvení hodně dbát a je dobré projít se tím základním školením, to znamená naučit se to řemeslo a pak samozřejmě ten hlas jednak o něj pečovat, to znamená před přenosem nepít studený a já nevím, ne, a tak dále. Neflámovat do 3 hodin, že jo? Nevykouřit krabičku cigaret, protože to všechno se projeví. Že? Mně se 2x stalo v životě, že jsem ztratil hlas. Jednou před moderováním sportovce roku, což bylo hodně tristní. To zařídila nějaká paní doktorka, která mi dala injekci do hlasivek a říkala, od kolika to máte? On říkala, od 8 do 10. Tak v 7:30 začnete mluvit a v 10:30 přestanete mluvit. A opravdu to tak bylo. Já jsem tam byl někdy ve 16:00, ona mi do toho teda bylo to hrozně příjemný. Dostal jsem injekci do hlasivek, nemluvil jsem. Odsýpal jsem generálku v
8 hodin začal přenos, já mluvil jak kniha a v 10:30 jsem se přestal. A po druhý jsem přišel ohlas před přenosem z volejbalu. A volejbal může trvat od 2 do 5 hodin, že jo? Podle toho, jestli hrajou 3 sety nebo 5. Takže jsem celou noc to léčil různýma Vincentkama a já nevím čím. No, tak jsem to tak nějak proskřehotal. Ale je to samozřejmě nepříjemný, že jo? Když... Takže musíte o ten hlas pečovat, no. Musíte si ho hejčkat. No. Prosím. Já bych si dovolil takovou připomínku. Byl bych rád, abyste se nějak toho dodatku. Vy jste tady vyjmenoval úžasnou plejádu skvělých komentátorů. A já jsem teda ještě o malinko starší než vy. Tak si pamatuju, a to jsem ho znal osobně, a jednoho vynikajícího komentátora, hokejového speciálně, který jeho škodec všem komentátorství byl velice smutný. Jste Luďka Brávníka. Ano, Luďka Brávníka. Luděk Brávník byl skutečně vynikající komentátor, který podle mého názoru předběhl dobu v tom, že on byl vlastně profesí trenér hokejový. No a pak teda, protože tíhnul k novinařině, mluvím o 60. letech minulého století. A on komentoval hokej a tenis. A byl to opravdu jako jednak špičkový profesionál v tom oboru komentátorském a jednak měl ten fundus v tom, že ten fundament v tom, že perfektně znal teda ten sport, což pochopitelně u nás není pravidlem. Já jsem třeba tělocvikář, takže každý ten sport znám teoreticky i prakticky, protože většinu těch sportů jsme zažili za vlastní kůži a měli jsme z toho nějaký zápočet nebo tak, ale bylo to samozřejmě na nějaký výkonnostní úrovni, nikoliv na vrcholové. Takže tu ten odborný, ten vysoce odborný pohled dnes v tom komentáři samozřejmě obstarávají ti spolukomentátoři, ty experti, že? Znáte to z hokeje, z fotbalu, z lyžování, já nevím, většina sportů dneska, nebo většina přenosů používá tedy toho profesionála, komentátora a toho experta. Jenomže v té době, v těch 60. letech, to takhle nefungovalo. Tam prostě komentovali jenom ti novináři. No a tomu sportu rozuměli víc nebo míň. Já jsem tady mluvil o tom, že nám do vody naskákali borci v červených čepičkách. Že? No, tak to byl chlap, který v těch 50. letech šel z nějaké vesnice komentovat do televize, takže než se to naučil, to řemeslo, tak to chvilku trvalo. Ten Brávník měl tu výhodu, že skutečně to byl odborník hokejový, takže on opravdu ten hokej komentoval s tou odbornou erudicí, zároveň byl schopný to jako... Víte, ono je důležitý, prostě to televizní komentování, to není vlastně, neměl by být popis, protože to vidíte, co se tam děje, ale spíš takový glosování. A to on uměl, že on přesně glosoval to, co se na tom ledě děje. Takže byl nesmírně populární, jenomže vás mu zlomilo to, že v té době, v době tuhého socialismu, jednou jsme hráli se Sovětským svazem hokej a on prohlásil, že nastupují sovětští hokejisté s nápisem CCCP na hrudi. No a to stačilo na to, aby ho vyhodili z té televize. Taková byla doba tenkrát. Tenkrát prostě každý musel si dávat pozor na jazyk. A když se popral Čech se Sovětem a začal si Sovět, tak si musel sakra rozmyslet, aby řekl divákovi, který to viděl, že si Rusák prostě začal. Jo. To prostě... Nebo my jsme měli takový porady, že tenkrát v lyžování byli nejlepší dva Američani, bráchové, bratři Mérové, nejlepší slalomáři v 80. letech. A my jsme měli výborného Mílu Sochora, který byl za nima třetí a směli jsme ve zpravodajství říct jenom, že byl Míla Sochor třetí, ale už jsme nesměli říct, že vyhráli Američani. Nesmělo se mluvit o Lendlovi, který emigroval, o Mariánu Šťastným, který emigroval do Kanady. Pak byl kanadský pohár, Marián Šťastný hrál za Kanadu proti Československu a komentátor dostal zákaz, aby jmenoval Mariána Šťastného. Lubho, on dal gól. No.
tak ten komentátor se radši vypnul a dělal, že je porucha. To bylo strašný, jo. To byla fakt jako doba, kdy každý sobě měl nějakou autocenzuru, co si všechno může dovolit nebo ne. No a ten Luděk to prostě přepísk a oni ho z té televize vyhodili, což bylo hrozný, protože on opravdu to dělal dobře. Navíc za něj přišel nějaký Jan Slepička, což byl totální vůl, a navíc STBák, takže to prostě byla taková rána po tom Luďkovi, že to opravdu jako nebylo jednoduchý. No a on potom psal do stadionu dlouhý léta a trénoval motorlet a zemřel tak jako docela, bych řekl, to byl takový odchod stylovej, že si na chatě šel zahrát nohejbal a v přestávce toho nohejbalu si sednul na lavičku takhle, že si odpočine, položil si hlavu a už nestál. No. Takže vlastně uprostřed sportu poměrně. Myslím si, že ho opravdu to hodně zasáhlo, že musel odejít. Bylo několik takových, kteří museli z politických důvodů odejít, například Vladimír Vácha v roce 1969, rok po okupaci spojeneckých armád. Teď je to obzvlášť teda zajímavá paralela. Tak bylo mistrovství světa ve Stockholmu a my jsme porazili Sovětský svaz tenkrát. Vlastně to byla jediná platforma, kde jsme to těm Sovětům mohli vrátit v tom hokeji. A my jsme je porazili a tenkrát to komentoval kolega Vláďa Vácha, takový úžasný, strašně hodný člověk. A ten na konci, že jo, zaspívali si hymnu v tom přenosu, kdy jsme vyhráli. A říkal, tak a teď to běžte domů oslavit, ale to vítězství. Načež lidi vyšli do ulic a nějaký provokatéři na Václavském náměstí vymlátili výlohu letecké společnosti sovětské Aeroflot. Takže se tam zatýkalo a chudák Láďa Vácha musel z televize, protože ho obvinili z toho, že podnítil veřejnost, aby šla prostě protestovat proti Sovětskému svazu. No, to je vlastně něco, co asi dneska vy mladí těžko pochopíte, ale tenkrát to takhle bylo. No. Samozřejmě to bylo, každý ten komentátor měl v sobě jistou míru, jak jsem říkal, ty autocenzury, přes co už nemůže, ale každý ji měl nějak nastavenou. Tak ten Slepička, který jako s tím režimem prostě spolupracoval, tak ten nepokrytě fandil těm Rusům, zatímco někteří jako to nebrali v úvahu a zejména potom, když se trošku na konci těch 80. let trošku oteplovalo, že jo, nebylo to už tak striktní, tak už si dovolil ledas kdo, ledacos. Já si pamatuju, že na přelomu let 88-89 bylo juniorské mistrovství světa v Piešťanech. A my jsme tam, to tam hrál tenkrát Martin Hosták, 20-letý a takovýhle hráči. A bylo utkání Sovětský svaz Kanada a někdy ve druhé nebo ve třetí třetině. Ono se to teda řezalo od začátku a pískal to nějaký nor a vůbec to nezvládnul, tak se to řezalo čím dál víc. A ve třetí třetině se začali prát všichni hráči, kteří byli na ledě, to znamená 5-5. I brankáři se prali. Jo. A pokračovalo to tím, že všichni hráči ze střídačky vyskákali na led a každý si našel někoho a prostě mydlilo se 44 lidí na ledě. A na střídačce se drželi pod krkem trenéři a náhradní brankáři. Takže opravdu se pralo všechno. Ale to byla taková rvačka, že prostě ležel, většinou teda vyhrávali ty Kanaďani, tak ležel ten Sovět břichem na ledě a ten Kanaďan ho držel za vlasy a mlátil mu v obličeji volet. Jo, tam byly kaluže krve, to bylo hrozný. A teď to trvalo 10 minut a nikdo nevěděl, co s tím. Jo. Až skončilo to tak, že někoho napadlo zhasnout v té hale. A to je zajímavé, to v hospodě, když se to pere a zhasne se, tak taky se všichni přestanou prát. No, protože nevědějí, koho mlátě, že jo, a co se děje. A tam, když zhasli, tak taky. Jo. To přestalo a pozbírali hokejky a zuby a to a šli do šaten. Jo. No a tenkrát to komentoval můj kolega, už zmíněný Ivan Niňaj. Byl bezvadný kluk. A teď jako, jak k tomu přistoupit, že jo, perou se sovětští chlapci, kteří jsou náš vzor, z imperialisty z Kanady.
No tak to komentoval, jak to je, řekl, že si Rusáci začali, no a nic se nestalo. Že? Čili v podstatě každý měl nastavenou tu laťku nějak, ale samozřejmě byl rozdíl, jestli to udělal v 60. letech ten Brávník, který prostě řekl jenom, že mají napsáno CCCP, že? No, tak co to je, to prostě není nic. A přišel o práci, kterou miloval. Mimochodem ten Brávník nebyl bezvadný, ten měl kartotéku, a tam měl napsaný takový, jako jo, třeba měl jméno hráče, Vladimír Petrov, to byl výborný hokejista, a ten měl takový jako sovětský tank, vynikající střelec, a měl asi 10 různých takových jako charakteristik toho hráče. A měl takový systém, že když byl záběr na toho hráče, tak on si vytáhl tu kartičku, to měl nějak zmáknutý, a řekl, Vladimír Petrov, sovětský tank, a odškrt si to, že už to příště nesmí říct. Jo. Dokonce si psal i brepty, aby to trošku oživil. Komentoval tenis na štvanici nějaký Davis Cup, tam hrál tenkrát Jan Kodeš, wimbledonský vítěz z 60. let. A on si vymyslel, a Kodeš zazděl nějakou smeč na síti, a on prohlásil, on si to našel, říká, to je Aleš Kodeš. Promiňte, škoda. A to všechno měl připravený dopředu. Jo. Všechny ty věci nás se ptají, že jo, při besedách, jak Robert říkal, přepište dějiny, nebo já to, dotkli jsme se hokejuje, nebo někdo si to píše, někdo ne. Ten Brávník to měl všechno napsaný dopředu. Byl to prostě nesmírně pracovitý člověk a bohužel ho prostě připravili o tu práci, ze který se dobrovolně odchází. No. Tak, myslím, že máme čas na poslední dotaz. Prosím. Na co nejvíc ze své kariéry vzpomínáte? Protože vy tady celou dobu vlastně, když to řeknu, pro mě naprosto neuvěřitelně vzpomínáte na, když to řeknu, třetina 90. letech určitého hokejového zápasu a tak dále. Ale co je pro vás ten moment, na který vzpomenete jako poměrně často a třeba pro vás jako ten vrchol? Víte co, ono je to se těžko, jako jeden se, člověk by řekl Nagano, že jo, prostě turnaj století, sešli se tam nejlepší hokejisti momentálně, což předtím nebylo, protože NHL nejezdila na olympiády. Najednou tam přijeli Američani, Kanaďani, Wayne Gretzky, já nevím kdo. Ale ano, určitě, včetně toho návratu s těma hokejistama, s tím letadlem. Ale já to mám rozdělený do takových etap. A netroufám si asi říct, co byl úplně top moment, možná opravdu to Nagano, protože já jsem tam navíc komentoval ještě vedle hokeje sjezdový lyžování a krosobruslení a každý ten sport přines něco neuvěřitelného. Třeba ve sjezdovém lyžování tam byl šílený pád Hermana Mayera, který udělal několik salt, proletěl třema těma sítěma, vypadalo to, že se zabil a za dva dny vyhrál Super G. Jo. Takovýhle věci. Ale já to mám rozdělený asi tak na tři díly. Jo. První díl je rok 1984, kdy já jsem vlastně začínal komentovat a jako první sport jsem komentoval házenou. A tenkrát Dukla Praha byla špičkový evropský mužstvo a vyhrála pohár mistrů evropských zemí. A já jsem komentoval oba ty finálové zápasy proti Metaloplastice Šabac, což byli Jugoslávci a tenkrát Jugoslávci byli nejlepší na světě. A Dukla je tenkrát doma porazila 21-19, tam prohrála 19-21 a rozhodovali sedmičky. A Dukla na ty sedmičky vyhrála. A tam prostě, jak jsou Jugoslávci, jak tenkrát jsme tam přijeli a oni každému dávali doma o 10, tak už tam byly transparenty ve městě, Metaloplastika, vítěz poháru mistrů, no a přijeli nějaký kluci z Prahy a vyfoukli jim pohár. Jo. To byla pro mě taková komentátorská maturita. Další, co se nedá zapomenout, jsou olympiády. Jo. Já jsem odkomentoval několik zlatých medailí ve vodním slalomu, Štěpánku Hilgertovou, Polerta v Barceloně, naprosto neočekávaná zlatá medaile. Pro mě neuvěřitelné zážitky jsou slavnostní zahájení těch olympijských her. Jo. Protože to je něco, co je na pomezí sportu a umění a nevím čeho všeho.
Protože každá ta země se tam chce jako nějak prezentovat, ukázat to nejlepší, co může nabídnout. A to jsou neuvěřitelné věci. Vemte si třeba Barcelonu, kde olympijský oheň zapaloval vozíčkář s takovým tím hořícím šípem, jak někde na Divokém západě, že? Nebo kde zpívali slavnou písničku Barcelona Montserrat Caballé, slavná operní diva, a s ní Freddie Mercury, který už byl 3/4 roku mrtvej, takže ho pouštěli z nějaký obrazovky. Jo. To jsou prostě zážitky, u kterých člověk byl, který musel nějak stvárnit u toho monitoru pro ty diváky. A těch okamžiků je spousta. Jo. A když si to takhle jako sumíruju za sebou, tak každá ta věc něco přinesla. Ale když bych vám teda měl odpovědět na ten úplně nejsilnější, a my jsme u toho oba buleli s tím Zárubou, tak to asi opravdu bylo to Nagano. A možná ani ne to finále, tam už jsme nějak byli přesvědčeni, že to nějak vyhrajeme. Ale to semifinále s tou Kanadou, jo, na ty nájezdy, to teda to byl nářez. Jo. To je tam, jak oni vyrovnali, že jo, a pak v tom prodloužení vlastně nás mleli hrozně a jenom díky Haškovi jsme to přežili. No a pak ty nájezdy, vlastně jediný gól dal Robert Reichl a Hašek to všechno vyčapal, tak tam to jako bylo. A pak byla tiskovka a ten trenér Kanaďanů prohlásil, už to není jenom naše hra. Uznal, že jsou taky někdy. Tak oni teda Sověty už dávno, nebo Rusice uznávali, ale nějaký Češi to jako, jo, jasně, hrál tam Jágr, hrál tam dobrý naši hokejisti, ale že jsme je v nejsilnější sestavě porazili s manšaftem, který půlku neznali, protože hrál nějakou českou ligu, to bylo něco jako opravdu mimořádného. Ale a krasobruslení, úžasný zase jiný sport na pomezí divadla a sportu. A já jsem komentoval několik vlastně generací sportovců, který možná někdo si říkal, já nevím, tance na ledě, tak to vlastně, co to je, to vlastně do jisté míry podceňují i ty ostatní krasobruslaři, že tam se neskáče, tak co je to za sport, ale je to neuvěřitelný atletický výkon. Čtverný skok, to je na hranici lidských schopností. Jo. Dneska už skáčou málem čtvrnýho axla, což nechápu. Jo. Já když jsem začínal tak skákat, když chlapi skočili 2-3 trojité skoky za jízdu, tak to bylo něco. Dneska skočí 3 čtveráky za sebou, nějaký ty Číňani a já nevím kdo. Je to normální. Takže Nagano určitě, ale těch zážitků je spousta. Určitě jsem na spoustu věcí zapomněl. Řada nesmírně zajímavých setkání s lidma, s ohromnýma osobnostma, který přesáhli rámec sportu, že jo, stali se ikonama. Ale asi opravdu ten, i když to Japonsko teda, že jo, s hokejem nemělo nic společného, hala Big Head pro nějakých 10 000 diváků, atmosféra na houby, to v té Vídni, v tom 96. tam bylo, to je pro 18 000 diváků, z toho tam bylo 17 000 Čechů, protože to bylo kousek čerstvě otevřený hranice, tak to tam bylo normálně jako domácí prostředí a my jsme vyhráli po 11 letech titul, tak to bylo úžasný, samozřejmě. Navíc jsme ten turnaj vyhráli bez porážky, to byla nádhera. No. Ještě tady někdo něco? Vy jste si... No tak, ale to je něco jiného, že jo? To už jsou sportovci, který skončili. Ale já mám na mysli, nebo měl jsem na mysli nejspíš, takový to,
A my jsme to hodně zažili v těch mých začátcích, že jsme chodili za těmi sportovci, dokonce jsme s nima jezdili na některé přenosy. Já jsem s těma házenkářema Dukly jezdil na přenosy do Německa autobusem, že jo, do toho Šabacu tenkrát na to finále jsme letěli společně letadlem a bydleli jsme ve stejném hotelu. Takže, a to byli kluci, kteří byli prakticky stejně starý jako já tenkrát, že jo. Mě bylo 28 a jim bylo takhle, taky tak nějak, že jo. A tam bylo velmi těžký, potom, když jsem ty lidi poznal a já nevím, Michal Barda je můj celoživotní přítel a protože byl naprosto, to byl brankář tenkrát a pak řadu let s náma komentoval házeno. A to byl člověk, který byl naprosto netypický sportovec, který šel do Dukly, až vystudoval vysokou školu, pracoval vždycky při tom vrcholovém sportu, stal se z něj špičkový manažer v německé firmě, prostě dokázal nastartovat i tu druhou kariéru, což pro ty sportovce není jednoduchý. Takže tam se sice navázali přátelství, ale pak je velmi těžký, když komentujete jejich sportovní výkon, a zvlášť v tom kolektivním sportu, kde jako a ta házená třeba je velmi složitý sport v tom, že když dojde k nějakému střetu, tak se to může pískat tak či tak, tak někdy člověk ztrácel objektivitu, protože a pak mi to říkali, že v redakci, hele, ty furt si stěžuješ na rozhodčí, že nám ubližou. Tak tohle já radím mladším kolegům, ať nenavazují nějaký blížší kontakty s těmi aktivními sportovci, což je těžký samozřejmě, protože mezi ně chodíme a někdo je sympatičtější, někdo víc, někdo míň, že jo, někdo se schová vstřícně a tak dále, ale a je dobrý s nima být za dobře, aby vám něco řekli a tak dále, no ale není dobrý s nima chodit na pivo a tak a za holkama, protože to potom v té práci prostě není dobrý. Není to úplně... Těžko se nějak od toho oprostíte, když potom komentujete. Já mám takovou zajímavou zkušenost. Asi 2 roky ob barák vedle mě bydlel Michal Sýkora, hokejista, který hrál za Spartu. V té době tam ho ubytovali v tom domečku. A my jsme se tak jako poznali, že jo, přes plot, a protože to byl... No, on hrál venku, pak přišel na pár let sem, hrál tady za Spartu, pak zase odešel do Ameriky a končil v Pardubicích. No. Takže 2 sezóny odehrál za Spartu, pak se stal mistrem světa právě v té Vídni, že jo. A pak byl ještě, myslím, mistr světa někde 2000 nebo tak v Petrohradě. A pak ještě odešel do té Ameriky a pak šel do Pardubic a já jsem měl komentovat Pardubice Sparta. A on po zápase přišel a říkal, ty vole, ty fandíš té Spartě. A jsem říkal, a když jsi hrál v té Spartě, tak co? Říkal, to je pravda, no. Prostě ty hráče, který jako vědí, jak to je, a my jsme se o tom xkrát bavili, tak když jak si kopou za nějaký dres, tak se stávají naprosto neobjektivními. To, že nám po finále playoff píšou, vy jste fandili tomu, to je jasný, prostě ty fanoušci to vidějí jinak. Ale abych se vrátil k tomu, se sportovci se kamarádět až po skončení kariéry. To je moje rada, no ale tak samozřejmě nelze to vždycky, ale není to jednoduchý, když jste kamarád s někým, pak ho kritizovat. Jo. Kritizovat ho v televizi, v přímém přenosu. Tak jo. Tak asi to povedeme do finále. Jo. Tak já vám děkuji, že jste přišli. A mějte se fajn.